Zdarec lidi, tady Wolf, já vás vítám u 21. dílu Dirta 3. Jdeme na to, co jsem koukal, tak máme 88% z té hry odjeto. Takže za chvilku to bude konec. Ale to ještě brzo, říkat tohle. Hele, tohle se nám otevřelo vlastně minule. Ale pokud si dobře pamatuju, tak tam ještě nejdem. Měli bychom tady ještě něco mít na odjetí, co? Ukaž to. První, třetí, druhý, nějaký blbnutí a tohleto. Rallycross a tady blbnutí. Tak já bych viděl, že dneska dáme tyhle ty čtyřúhelníky a začneme rallycrossem. Blbnutí si dáme potom, hele, 8 kol, to bude záživný. Ukaž, co nám dáš za auta, za výběr, jo, takže tento nonc. Třída aut je jasná. Hele, Ford RS200. Já myslím, že si ho dáme, protože jsme ho vždycky viděli, jak jezdí jenom proti nám a ještě jsme s ním nejeli, takže já si myslím, že je na čase ho vyzkoušet. Tohle autíčko by mělo být suprový. Akorát ten zadní spoiler by tam jít nemusel, vypadá to moc hezky. Jo, počkej, to pojedeme tady, jo, tady jsme dlouho nejeli, ale máme ale pěkný barvy. Černo, červeno, bílý. Což je hezký. Jú. Fokus. Jdem na to. Jo, 8 kol, to bude dlouhý. Hej, ten start byl nějaký ulitý, to jsem nějak cuklo a to jsme nevím. Bacha, já potřebuji vyhrát. Jo, tady jsme jeli s nás bubinou. Pršelo a nešlo nám to tady. Tak, malý autíčko mělo by to být živý, tím pádem bychom se měli hodně rychle dostat dopředu a pak to z té přední pozice ukontrolovat. Akorát teď to moment. Já potřebuji tu tráť si trošku natvičit zase, aby jsme to v dalších kolech mohli prostě už jenom, jak jsem říkal, kontrolovat. Takže páni z Mitsubishi, ty mě půjdu dopředu, nebo tě budu muset násilně předjet, hele, teď jsem to podělal. No paráda, ne? Takže kolikátý jsme, poslední, dobrý, takže to budeme tlačit dopředu. Máme ještě spoustu kol před náma, takže that's ok. Takže si myslím, že to nebude takový problém. 8 kol je spousta času, máme za sebou teprve první. A je to prostě, můžeme to vzít, jako kdyby jsme teď odstartovali, protože nám neujeli, hlavně v tamtý zatáčce si musíme dávat bacha, aby to nebylo. Jako tady, hele, teď tady udělali chybu, což je dobře. Páč se otočil, zablokoval tam ostatní a já mám šanci je předjet, což jsem dávno udělal. A teď se můžu soustředit na ty další dopředu. Hele, frajer ne. Mě tady chtěl, to je zmetek, mě tam normálně chtěl jít do kliští. Což se mu bohužel povedlo. Tak tady bacha. Jo, dobrý. A teďko, on pojďte kucí, nebojte se toho, nebojte se, já vás předjedu a nic vám neudělám, pokud to vyjde. Jo, třetí místo. Druhý kolo za náma. Ještě jich zbývá šest, no to je druhý. Hele, pašáku, já se vůbec nebudu zlobit, když mi uhneš. Jo, třeba takhle, tebe se. Když to půjde box. Ne. Oni se nepřetočí, dobrý. Furt. Teď jsme se nepropadli tak moc, ale není to zase nějaká, jak to říct, slušný, no není to prděl, prostě. Hele, zmetku, mě nenechá. Měla jsme si měli vzít tu Fiestu, ale co? Tohle auto to musí dát taky, co to je, co to je malý frajírek na rally, takže tohle auto má taky svoji historii. Jenom se s ním pořádně naučit, že jo? Jo, tak tohle bylo třeba. Tohle byl třeba zbytečný, tenhle drift, ale já se taky nemůžu, prostě to taky šlo. Ale ještě máme furt půlku závodu před sebou, což znamená, že máme už půlku závodu za sebou. Tak, teď se nemám okolo opří, takže to nepostrát, což se zase stalo. Hele. Abych se měl držet ty stopy, což o to se snažím, že jo, ale hele. Ne. On je prostě lepší, a to nemůže být, já musím být nejlepší, že jo. Tady to je docela těsný, už je to taková přetahovačka, teď bych to mohl už vydržet, dnes hlavně to nepodělat. Tak, tady na tu zatáčku bacha. Jo, tohle už šlo, to, ale ne, nebylo to nejlepší. Zmetku. Já se s ním budu moje přetahovat až do konce, to je nemilé, co? No, aspoň je to zážitnější dneska. Není to, že prostě ježiši Kristus, že prostě se dostanu na čelo startovního pole a že prostě suverénně jdu od začátku do konce první. No, tady to je aspoň trošku záživnější, že se tady v tom závodě něco děje.
No a nejsou daleko, takže jako nějaký chyby se tady netolerují. Takže bacha na to. To je. Tak máme, jo, dobrý, to. Kolik teda kol, ještě tři. Tady jsme v tom. To jsme zase cílem. No ale dobrý, aspoň je, že tu trati jsem si trošku zapamatoval, takže už bych měl vědět, co kde je, jaká zatáčka, kde je, jak moc brzdit. A zatím se to vede, ale nesmím říkat ho, pokud jsem nepřeskočil, protože, jak je známo, po ztrátě to dá velice lehce. Tak. Je. Hop, hop. No, třeba takhle. Ale doufám, že dobrý. Jo, hele, udělali jsme si menší náskok, což je pecka, teď to můžeme trošku zvolnit, ale ne zas tak moc. Jo. Protože ještě furt dvě kola před námi, ještě to prostě není vyhraný. No dobře, tak už bych měl říct, no furt dvě kola vlastně. Jo. Ještě to sedmý a pak osmý. Už to bude, ale už si myslím, že to máme jistý. Jo, už máme náskok sekundů. Jo, oni jsou teprve ještě o zatáčku dál. Což je fakt dobrý. No, ale do toho pátýho kola to byla docela přetahovaná. Teďkon už mi to nevadí kontrolovat ze předu, protože už bych se neměl ničeho bát, ale jak říkám, můžu trošku blbě vlítnout do zatáčky a je to tady hned. Udělám hodiny a pak mi díky těm hodinám uteče čas. A to znamená, že by mě předjeli a to by nebylo dobrý a já bych nevyhrál. Tak. Pěkný zkus, ale zbytečný. A je to tady. Final poslední kolo. Takže, co se týče, žádný zvolnění jako extrémní, co se týče pozornosti vůči trati. To musíme mít furt oči na šupkách. A to nebude daleko. Jdem tak tady přes ten most taky jezdíme, ne? Asi jo, nebo ne? Já teď nevím, to je jedno. Nemá cenu to řešit, protože bychom pak nemuseli vyhrát. Ale já už si myslím, že nás dělí poslední velká vracečka a jsme tam. Dámy a pánové, toto jsme vyhráli. Tak a teď to můžu říct s naprostou jistotou, toto kolo a tento závod jsme dali. Ani jsme moc nerozbili auto. Taky škrábanec, no. Jasně, teď končvaní o YouTube. Ale to má smůlu, on to tam stejně bude, takže jako dobrý. Tak, trošku mi vysklo, já se napiju. No jo, to je paráda. První místo, 5000 reputace. Tak. No a teď jsem na to zvědavý. Je, co je tohle? Co to je? Nějaká tour? Jasně, teďkom vůbec nevím, co to má být, tohleto. To bude asi jako nějaký special trouhelníček, nebo co jo. Asi jo? Asi, no jo, World Tour. Jo, a já nevím, jestli tady z toho můžu vyskočit, nebo jestli se tam dostanu zpátky. Schválně, když dám escape. Aha! Takže pravděpodobně... To musíme zajet tohleto, takže dneska žádný ptákovinky nebudou, dneska se to bude jenom rallycrossovat. Takže já si myslím, že tady u toho dáme... No jasný, tohle se přeskočit nedá, to musíme jet, ale mě to nevadí. Aspoň to budou nějaký lidský závody, takže... Takže si to necháme asi pravděpodobně na příště, protože tohle bude dlouhý. Pět kol, takže... No taky pět kol, No tak já si myslím, že dirt jen tak neskončí. A co je tohle? Dáme aspoň tohle, aby ten dnešní díl nebyl tak krátký. No to je docela masakr. Máme tady čtyři závody, nebo čtyři nějaký sezóny. A v každý jsou ještě čtyři závody po pěti kolech. To je 20 kol dohromady. Ne, a to prostě bude... No, to udělám pravděpodobně, příští čtyři díly budou vždycky ten jeden čtyřúhelník. Tak jsem zvědavý, jako, o co půjde tady. Máme našeho myšáka červeno, teda žluto-modrýho. Za
Jasně, a je tam nějaký systém tady nebo co? Tak pojď. Kam teď? Jo jasný, to je jako tohleto, že mám udělat všechno, co je tady, jo. Ale já vůbec nevím, co, kam aj. Jak, kam mám jako je, co mám dělat? Dry, to by šlo. Tohle by taky šlo, teď to někam pryč, co je tady, skok. Spin. Jasně. Teď to někam ven, co máme tady. Drift, jasný. Tak, teďkon kam. Co je tam nahoře? To už nestíháme. Já se musím... Počkej. Ne, tak teďkon se podíváme jenom od co jde, jako. Jasně, tady se skáče. Ale jak se tam dostat? Tudy? Au. No, tak teď jsem docela zmatený. Jasně. A tohle mám dát za méně než 50 sekund, jo. Bummer. Guess I'll see you around. Jo, tak aspoň vím, co mám tady dělat. Tak to zkusíme znova. V tom musí být nějaký systém, aby to šlo udělat na jeden zátah. I když tam se bojím trošku toho nájezdu na ten skokánek. Takže, obtočit tamhle dole. No, to bude zajímavé. Tady obtočit. Na drifta tady rovnou. Tady na drifta. Pak pojedeme. Tady bychom měli asi pravděpodobně končit. No a teď jsem to podělal, jak to šlo. Jo, tak to rovnou restartuju, protože to nemá cenu. No tohle je zajímavý docela, já, tady musí být nějaká trať jakoby navedená. Teď jsem to podělal zase. Tohle mě tak nebaví, jako tady ty tripy. Kdyby tam byla aspoň čára, kudy mám jet. Tak, to šlo, tady toho drifta tam ty švihnou. Teďkon asi tudy dozadu. Tak, tady to švihnou driftem. Teď to tady obtočit, jasný. Tak, teďkon zpátky na ten skokánek. Jasný, tak nějak chápu. Air aspoň nějakej, tady to spadnou dolů, dělej. Dělej. A tady to obtočit. A je to, a za zlatou. Pecka, já myslím, že dneska to stačí. Continue, na platinu to zkoušet nebudu. Možná by to šlo, ale mě to stačí. Takže dneska. Pro dnešek je to všechno. Vím, že to bylo kratší, ale Dirt nebyl nikdy plánovaný, že ty díly budou hodinový. Každopádně dneska Dirt vyšel společně s Alien Rage, takže dneska dvě videa, jo? Tak, a co jsme dostali? Rockstar Racing nějaký... Co to je Delta? Hezká. Lenče Delta. Takže každopádně se neposuneme dál, dokud nepojedeme tady ty čtyři World Tour Ready Crossy. To znamená, že příští díl bude tohleto. Pokud to budu chtít udělat další, tak bude i tohleto, ale pravděpodobně ne. Já to vidím tak, že to bude jeden díl, druhý díl, třetí, čtvrtý. Jo, že prostě tady to rozdělíme na díly. Takže pro dnešek to je kompletně všechno. Pokud se vám díl líbil, budu rád za like. Pokud ne, tak bohužel ne. To je teda dneska všechno, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.